Bonjour à tous, vítám vás u dnešní epizody podcastu francouzského notýsku. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Salut, všechny vás moc zdravím, doufám, že se máte krásně, že si užíváte den a taky, že máte trošku energie na to, abychom si spolu dneska trošku procvičili francouzštinu. Dneska se zaměříme na jednu z gramatik, která se na první pohled možná zdá složitá, ale jakmile ji zvládnete, tak posune vaši francouzštinu na úplně jiný level. A řeč je samozřejmě o COD, neboli přímém předmětu. Nebudem se úplně pouštět do nějakých extra vysvětlení toho, co to je a jak se to používá, protože to bychom tady byli hodně dlouho, ale podíváme se spolu jenom na procvičení. Jako vždycky si dáme 4 kola drillu, tentokrát to ale bude trošku jiný. A nebudeme tentokrát překládat, nebudu vám dávat věty v češtině, například do francouzštiny, ale dávám vždycky celou větu, kde bude ten předmět vyjádřený. Třeba sleduju děti nebo poslouchám hudbu. A vaším úkolem bude nahradit ten předmět pomocí zájmena COD. Takže na místo třeba je regarde les enfants byste měli říct je les regarde. Tímhle způsobem se naučíte si to nahrazovat v hlavě a stejně tak, když potom budete potřebovat mluvit a nahradit nějaký předmět slovesa, tak vám to automaticky naskočí. Jo a ještě připomínám, že pokud posloucháte na Spotify, tak nezapomeňte, že na YouTube se taky můžete podívat na video podobu tady toho podcastu, kde uvidíte všechny fráze napsané, abyste si mohli taky zkontrolovat pravopis a zkrátka, že víte, jak se to píše. Ale teď už jdeme rovnou na to. První kolo drillu. Il prend la pomme. Il la prend. Vous imaginez le scénario. Vous l'imaginez. Ils écrivent la lettre. Ils l'écrivent. Nous achetons les livres. Nous les achetons. Il oublie la réunion. Il l'oublie. Elle répète la question. Elle la répète. Elle comprend le problème. Elle le comprend. Tu fais les devoirs. Tu les fais. Tu laves la voiture. Tu la laves. J'aide mes parents. Je les aide. Il accepte les conditions. Il les accepte. Nous buvons les boissons. Nous les buvons. Elle demande le chemin. Elle le demande. Je vois le restaurant. Je le vois. Il chante la chanson. Il la chante. Trop bien. První kolo máš za sebou a my se spolu teď můžeme podívat na pár zákeřností, protože COD se často spojuje s českým čtvrtým pádem. Vidím někoho, poslouchám něco a tak dále. Ne vždycky a ne u všech sloves to ale platí. Obzvlášť bych tě chtěla upozornit na 2 slovesa, ve kterých nejenom mí studenti často chybují. Tím prvním z nich je sloveso aider, pomoci. Ve francouzštině se aider nepojí s předložkou a, ale právě se čtvrtým pádem se COD. Tím pádem bychom řekli pomáhat někoho. Tím pádem já jim pomáhám by bylo je les aide. Tím druhým slovesem je sloveso appeler, volat. Opět v češtině bychom řekli volat někomu, ale ve francouzštině máme volat někoho. Tím pádem appeler quelqu'un
opět bez předložky a proto třeba já je volám nebo já jim volám by bylo je les appelle. Malá přestávka je za námi a my se rovnou můžeme pustit do druhého kola. Tak tady je. Il gagne le match. Il les gagne. Elle offre les cadeaux. Elle les offre. Nous choisissons le menu. Nous le choisissons. Il annonce le résultat. Il l'annonce. J'apprends les expressions. Je les apprends. Elle porte le manteau. Elle le porte. Vous utilisez l'ordinateur. Vous l'utilisez. Nous cherchons le trésor. Nous le cherchons. Il raconte les histoires. Il les raconte. Elle attend le bus. Elle l'attend. Je connais la femme. Je la connais. Il paie les factures. Il les paie. Elle trouve la solution. Elle la trouve. J'appelle Paul. Je l'appelle. Vous préparez les repas. Vous les préparez. Výborně, a jsme v půlce. Ještě než se ale posuneme dál, tak tě musím upozornit na výslovnost. To by totiž nebyl podcast francouzského notýsku, abych sem nenašroubovala trošku nějaký cvičení výslovnosti. Jde mi konkrétně o vázání v množném čísle. Dávej si pozor, pokud používáme zejména vous nebo nous ve významu nás a vás. I tady, stejně jako když je používáme jako podmět, je musíme vázat. Takže například on vous invite nebo tu nous écoutes. A stejně tak budeme vázat, když použijeme tvar li pro množné číslo, třeba je les aide, já jim pomáhám. Teď už se ale pojďme podívat na třetí a tím pádem předposlední kolo dnešního drillu. Elle aide le voisin. Elle l'aide. Il prend le livre. Il le prend. Ils oublient les rendez-vous. Il les oublie. Nous faisons le ménage. Nous le faisons. Il écrit la note. Il l'écrit. Je répète les phrases. Je les répète. Elle achète les fleurs. Elle les achète. Tu comprends les instructions. Tu les comprends. Elle offre le soutien. Elle l'offre. Il choisit les vêtements. Il les choisit. Nous imaginons la scène. Nous l'imaginons. Il demande les documents. Il les demande. Tu vois la voiture. Tu la vois. Elle chante les mélodies. Elle les chante. Nous gagnons la course. Nous la gagnons. Tak to bychom měli třetí kolo. Jak tedy tak opakuju ty věty, tak musím říct, že mi došlo, že tenhle podcast, tahle epizoda je vlastně tak trošku dva v jednom.
Nejenom, že procvičíme zejména COD a jejich tvary a jejich umístění ve větě, ale zároveň procvičíme taky časování sloves, protože jich je tady docela dost a velká část z nich jsou nepravidelná. Takže tím vlastně tak svoukneš 2 mouchy jednou ranou. No nic, já už to nebudu dneska moc protahovat, jdem se rovnou podívat na poslední kolo, ale samozřejmě pokud potřebuješ si oddychnout, napít se, klidně si podcast zastav a pak se k němu zase vrať, až budeš mít energii. My se jdeme podívat na poslední 4. kolo. Ils apprennent la leçon. Ils l'apprennent. Nous acceptons la proposition. Nous l'acceptons. Vous portez les robes. Vous les portez. Elle boit le café. Elle le boit. Il lave les assiettes. Il les lave. Ils utilisent le couteau. Ils l'utilisent. Nous racontons l'histoire. Nous la racontons. Elle attend le résultat. Elle l'attend. Il cherche les indices. Il les cherche. Je connais les paroles. Je les connais. J'appelle les amis. Je les appelle. Elle connaît le film. Elle le connaît. Tu trouves la clé. Tu la trouves. Il paie le repas. Il le paie. Elle prépare les documents. Elle les prépare. Voilà, tak to bychom měli 4. a poslední kolo dnešního drillu. Tím pádem pro dnešek hotovo. Já vám moc děkuju, že jste si našli 10 minut vašeho času na to, abyste si procvičili francouzštinu. A dejte mi určitě vědět, jak se vám dnešní epizoda líbila, jestli vám pomohla zautomatizovat si trošku zejména COD a možná u toho taky trošku časování sloves. A jinak se na vás budu těšit zase u další epizody podcastu francouzského notýsku. Bonjour a salut!